A nestrádáme, viď? Nestrádáme. Jo. Ne, já vůbec nestrádám. Já nevím, že nikdo tady nestrádám. Tak nebudu dneska říkat dobré ráno, protože by to nebyla pravda. Budu říkat asi dobré poledne, dobré popoledne. Bych potřebovala nějaký rostlinný frťan na uklidnění. Máme tady kamaráda. Vidříska. No to je teda křeček. Papá nějakou travičku. Hele, si to přidržuje. Babi! Potkali jsme babičku. Tak jsme se vydali na ten piknik. Náš první i můj teda, hlavně první vůbec piknik. Docela bych potřebovala asi nějakýho frťana. Na uklidnění. Bych potřebovala nějaký rostlinný frťan na uklidnění. Protože jsem malinko nervózní. Tady mám ty naše výrobky. Počítala jsem to, je tam 34 koulí, takže se budete muset nějak podělit, protože na ty události bylo napsáno, že se tam účastní asi 44 lidí, takže asi na nějakých 10 lidí se nedostane, takže vám budu dlužit rumba kouly, třeba příště. Já teda jsem samozřejmě nevěděla, co si mám vzít na sebe. Tyhle ty rifle, co mám, tak ty už se mi docela hodně rozervaly. Takže jsem zvědavá, no snad nejsem jak trhan. Takže člověk jde na obyčejný piknik a myslí i na to. No tak jsem ženská, no. A budeš se tam jenom moc ochutnat? Ale tam nebude nic. Tam nebude nic s masem, nic s mlíkem od kravičky. A bude tam i zdravý cukr, budeš moc ochutnat. Se blížíme, nevím kde jsou. Ale teda tréma. Už já si vidím. Nevím, jestli ten pejsek hnědej není Meganka Maruška. Maruška, jestli není ty černý bundě. Asi vypnu už foťák, už jdu k ním. Nebo mám takhle prolítnout v obliče? Já. Jo. Nebo... Tak já jsem dorazila. Tady to je Renďa, přítel Marušky. Jsem ráda, že jsem konečně ho poznala. Tak další přeřek. Tak tady to je Meganka. Tady to je Maruška. Tady to jsou dvě pořadatelky sympatický. A tady ostatní. Zpřízněný duše. Tak a musela jsem teda natočit. Tady jsou ty moje teda rumba koule, tak to už jste viděli. Tady to je, když mi někdo řekne, co to je, nějaký dortík asi na sladko. No, tam je agarem. Korpus z kokosu, z kořice, pak je tam mák, slunečnicový semínka, lžička kokosového oleje. A potom na tom je vlastně taková zdravá marmeláda z mrkve, z melounu a ještě nějaký jakoby ovoce, co mamka našla někde doma. A potom na tom už jenom banán a nakrájená hruška, je to zalitý jakoby z agaru, banán a datový sirup. Jo, tak. Popisné dvě videa. A tady to je co? Něco to je? Tohle to? Tady to, pardon, tady to vlastně. To je kinoa s pomporem. Já jsem si říkala, no. A to je družková pomazánka. A tady to oranžový? Jaký cibulový pyré? No, kary z červené čočky. A to je nějaký rodort? To je to choco. Jo. Tofu, tofu, no to a pizza. Tady, jo, no. A ta pomazánka, to je nějaká kari něco, nebo z červený čočky, nebo co to je? Humus. Jo, to je humus, jo, pardon. Jo. A tam ty dvě, jedna je jako vajíčková a druhá je taková pálivá žampionová. Aha, jo, jo. A Marušky teda chleba, to jsme říkala. Bezlepkovej. A tam jsou ještě super sušenky, jo. Jo. Je bezlepkovej. Sušenky. A z čeho, nebo co tam je, nebo? Pohanková. Jo, pohanková jaká? Mouka, olej, rýžový mouko, potom z kořice, cukr, špetka soli A pak čokoláda, brusinky, oříšky. To je super. Jo, a zelenina teda, to každý snad pozná. A tady to jsou nějaký, co, ty křupinkové chlebičky, jako jo, jako na namazání, jo, jo, jo. To snad jsem na nikoho nezapomněla. To jsem někoho, jo, a jeřabiny. Ne, nebo co? Rakitní. Já jsem si říkala. Máš rakitní v ledničce? Jo, jo. Jsem ho tam viděla. Ne, to byla hora. To byla, jo? No. To byla kustovnice. Já jsem si říkala, co to je. Jo. No, tak já jsem všude, já jsem jo, tady je to rejže? Jo, pardon. Jo. Tak jo. Takhle se dá jíst prostě, no. Vegansky. Ano. V pohodě.
A nestrádáme, viď? Nestrádáme. Jo. Ne, já vůbec nestrádám. Nikdo tady nestrádám. Snížko výborný, viď? Tenhle ten mafínek. Co máš? Papričku červenou. A někdo tady přines bramboráčky, hnedka ochutnám. No my už jsme doma, jsme teda celý vymrzlí, ale jsem ráda, že jsme tam nakonec šli. A ještě jednou fakt děkuju těm, kdo se teda dívá. A jestli jste to vy, kteří jste tam s náma seděli, pak jsme se teda přemístili, protože na nás trošičku kapalo, ale půlka dne byla prostě se sluníčkem. A já děkuju, kdo se přišel podívat a že jsem vás prostě poznala. Jsem ráda, že jsem tam nakonec šla, protože za asi půl hodinky to ze mě nějaká ta nervozita a tak to ze mě prostě spadlo. A jsem ráda, že jsem poznala dobrý lidi. Samozřejmě jsem to nenatáčela celý, protože za prvý to nešlo a hodně jsem si tam prostě povídala, jsem takový společenský člověk, to pak ze mě jako opadlo a přicházeli tam postupně další a další lidi, takže jsem nechtěla, že ho každý není zvědavý na kameru nebo se stydí. Takže jenom co jsem tak jako natočila, tak jsem prostě natočila. Byl to můj první piknik a já jsem prostě nechtěla tam honem jako takhle ochutnávat, i když mi to tam i Maruška říkala, ať si vezmu. A pak jsem nějak to jako překonala, jak jsme tam s Ninou ochutnávali, ale i tak si chci udělat večeři. Vypadá to teda nevábně, ale je tam kokosový mlíko, je to teda na oleji udělaná cibulka jarní, pórek, celý pórek jsem tam prostě nastříhala. Je tam hozená čočka, ještě před samotným jakoby zalitím vody, je tam hozená čočka a je tam bazalkový pesto, sůl, zalitý a kokosový mlíko, zalitý vodou, je tam ještě sojová omáčka, je z toho už takovej začínající sosík, si tam dám nakonec ještě to kokosový mlíko, nechám to lehce vyvařit a bude to zase taková vláčná jakoby kaše a tady se vaří kolínka. Že to tady voní vám nemá cenu asi říkat, že jo? Tady je rakitníkovo, zelený a ještě nějaký čaj, já už ani nevím, a jich tady mám ty tolik. Takže se takhle hezky prohřejeme. To je mega velký hrníček. Jo, tady to není jako nepořádek, ale to jsou naházený pecky z pomeranče a z jedné švestky, nebo z broskve. Takže to pak někam zase dám u hlíny. Abyste viděli ty doopravdický barvy. No takhle to vypadá. Takže jenom co jsem tak jako natočila, tak jsem prostě natočila. Tak já se těším na další video a děkuju. A nestrádáme, viď? Nestrádáme. Jo. Ne, já vůbec nestrádám. Nikdo tady nestrádám. Shine bright like a diamond.